Real Steelu nestačilo, že Bushcraft byl jeden z nejúspěšnějších nožů loňského roku a možná z jejich nabídky vůbec ten nejúspěšnější prozatím. Tohle je klasická černá verze Bushcraftu. Čepel Scandi D2. Kydexový pouzdro. Clips. A ozvláštnili to zákazníkům ještě tím, že si můžou vyměnit střenky za tyhle ty žluto-modro-černý. Ono se tam píše jenom blue, ale jsou žíhaný ty střenky. Tady sada šroubků na clips a sada šroubků na přemontování právě těch střenek. Já to nevytáhnu. Je fajn, že to nenechává jenom na těch šroubcích, které tam už jsou, že tam dali právě tu další sadu. Když se nějaký strhne, tak je nahraditelné jiným. Šroubky se blbě schánějí. Co jsem teda nenašel, a ne, že by mě to zklamalo, no, v zásadě o nic nejde, ale u Real Steelu bych to čekal, že sem dají nějaký imbus malej, kterým se tohle všechno ošéfuje, když je tady tolik různýho montování, ale budíš jim odpuštěno. Je to výborný nápad sám o sobě a to náhradičko už se vždycky najde. Je to takovýhle pěkný dárkový kartonový kazetě, ještě s leštícím ubrouskem, nezbytným. Ten už opět přišel opatlanej, tak jak je u Real Steelu bohužel zvykem. Stává se to často, prosím, nenadávejte nám za to, protože my to nestíháme všechno prohlídnout, přeleštit, ani to neděláme, ani není snaha tohle dělat za výrobce. Je to tak trošku jeho vizitka, jeho výstupní kontrola. My to opravdu nemůžeme všechno stihnout. Je potřeba o tom vědět, že ta čepel od Real Steelu bývá často boha pustě upatlaná. Jedno přetření tím ubrouskem a je to všechno pryč. O nic nejde.